Politický komentátor Milan Rokitka skolaboval při odběru krve. Tak to je smutná zpráva. Zdravím, já se jmenuji Mikuláš Tuček a vítám vás u dalšího dílu pořadu Blade Night Show. Minulý týden žili české sociální sítě samozřejmě prezidentskými volbami. My jsme se rozhodli zaměřit především na konkrétní duely obou kandidátů. Původně jsme se chtěli politice úplně vyhnout, ale tento díl se psal sám. Po střechu zaplněná hala Karlínského divadla sledovala první kolo zápasu. V levém rohu byl vyzývatel Jiří Profádrahoš. V pravém rohu obhájce titulu Miloš Aligátor Zeman. Rozhodčím byl překvapivě jmenován Voříšek, který brzo poznal, že nemá na to, aby si hrál s velkými psy a že měl raději zůstat doma a dělat to, co hodní pejsci dělají. Štěkat na pošťáky, nervově vyšilovat hodinu před pravidelným krmením nebo si olizovat genitálie. Vyzývatel drahož byl od začátku viditelně nervózní. V křesle seděl jako mistr Meky a přicházel i s podobně novátorskými a šokujícími informacemi. Aligátor se naopak rozvalil v křesle, jako kdyby si právě koupil půlku Karlových varů. Nejdřív si párkrát vyvenčil voříčka, aby mu ukázal, kde je jeho místo, a pak zasypal vyzývatele údery na hlavu, na solar a do vajec. Což by se nemělo, ale tak už to chodí. <skrý> Druhé kolo proběhlo na nejsledovanější televizní stanici a Jiří Drahoš zvolil nesmírně zajímavou strategii. Nedorazit. Prostě nepřišel. Ukázalo se, že pravděpodobně dostal méně ran, než když na prvním kole byl přítomen, ale sportovní analytici sotva zařadí tuto taktiku do kolonky vítězné. Na druhou stranu ani při minulých volbách opačná strategie Jiřího já se vůbec neschovávám Fischera také neslavila úspěch. Tak teď nevíme. Já se neschovávám. Já se přece ale vůbec neschovávám. Já se před nikým nebudu schovávat. Na třetí zápas se oba borci svědomitě připravili a my měli radost, že dorazili oba. Vyzivatel Drahoš, vědom si své ústrašenosti a nervozity z prvního kola, spal prý v rámci přípravy dva dny pod stanem, pod čirákem a třetí den se sám a po půlnoci díval na hororové filmy. Obhájce Zemal měl v prvním kole problémy s fyzičkou, která mu ke konci evidentně docházela. Z toho důvodu začal po nocích trénovat sprint po zámeckých schodech a taktéž pozval na hra doktora Ferrariho, který v minulosti pomohl nejednomu cyklistovi k zaslouženému vítězství v Tour de France. Bohužel oběma sokům to nebylo nic platné, protože celou show jim ukradla paní Vitovská. Tleskáme. Jsme si jisti, že plagát její podobiznou dnes vysí na stěně nejednoho osamělého čtyřicátníka. Taktéž už asi tušíme, u čeho se její bývalý manžel Robert Záruba tak krásně naučil křičet gol. Vox Populi rozhodlo. Miloš Zeman je prezident. Gratulujeme. Připomeňme si snad pouze analogii, se kterou přišlo několik odvážných politologů. Vítězství trojičky Zeman ovčáček minář bylo přirovnáno ke kultovnímu hororu Lidská stonožka, kde šílený vědec sešije dohromady tři lidi, kterým spojí trávicí trakt stylem ústa na řiť. První díl stonožky zhltne nutričně vydatné jídlo, ku příkladu borč, a výměžkem zároveň nasytí díl druhý, který později stejným způsobem nakrmí třetí díl. No a to, co vyjde z třetího dílu, je každopádně nejedlý. I my jsme přispěli svým videíčkem v rámci kampaně. S obavou na zdraví pana prezidenta jsme doporučovali volit Jiřího Drahoše. Ten byl sice po boxerských kláních pořádně pomlácený, ale stále vypadal v lepší kondici než pozdější vítěz. Někdo z diváků nazdílel naše video na facebookové stránky Zemanovského křídla a začalo to svištět. Ano, v našem pořadu jsme chtěli získat i vaši sociální bublinu. Ale nečekali jsme, že se dočkáme i sociální bubliny pana prezidenta. V komentářích vybublalo z této sociální bubliny pár opravdových skvostů. Chtěli jsme natočit video vtipné, satirické, agitační a samozřejmě přísné. Přesně takové, jako je Blade Night Show. Ano, uznávám, byl jsem po majdanu, takže jsem vypadal podobně nezdravě. Ano, trochu jsem mu toho slintal. A navíc jsem si spletl novotného s nejedlím, což je hrubá chyba. Ale co se na nás vylilo To byla síla. Inteligent, kreten, smažka, chudej blbeček, po operaci malého péra, umej si tu držku, víš o tom všem hovno, na co si hraje to koště, dí s těma kecama do hajzlu, pepík, co mu černý neprodal šlehu, díližovat ty hovado a nabíj si hubu, třeba se ti v té dementní palici rozsvítí, neštěstí z Prahy, ty chuju jebnutý na palu. Za vítěze bychom asi označili paní Chovancovou. Jsi úplně praštěné a hnusnej, s tou dírou mezi zubama. O takových lidech se říká, že lžou, tou dírou jim utíkají lži. <laughs> Vrcholem bylo, když se začaly navážet do mé rodiny. No přátelé, nějakou úroveň. Jako nemáme Facebookovou laťku příliš vysoko, ale tohle bylo moc i na nás otrlé sociální sítěře. Na rovinu říkáme, že nás serou takové ty keci, jako že se má emigrovat, že voliči Zemana jsou idioti, že voliči Drahoše jsou idioti. 2,8 milionů lidí si myslí, že pan prezident bude dobrý prezident, tak budíš. Ale e, tahle sociální sonda, kdy bylo 80% příspěvků vulgárních nebo s gramatickými chybami, v drtivé většině oboje, tak e, ta nám to moc nezjednodušila. Nicméně, konec s volbami. V Blade Night Show se chceme věnovat aktuálním věcem. Politika teď vrčela, ale my ji na drahnou chvíli mažeme z playlistu. Sláva vítězovi, šest poraženým, jedeme dál.

ne, tohle ne. To udělali naši oblíbení Kikirida Boys. S nimiž tak rádi lijeme škopky, ať už v Brně nebo v Praze. Myslíme tohle video. A tohle taky ne. Z toho na nás jde úplně horkost, že bychom potřebovali pustit krev. Myslíme tohle video. Jsi jedinečná lidská bytost. A možná i jediná. Jediná, která může někomu zachránit život. Stovky lidí na tebe čekají. Stovky miminek, dětí i dospělých. Každoročně o nemocní leukémii. Pomoci jim může jedině transplantace kostní dřeně. Stovky lidí čekají na tvou pomoc. Nejdřív daruješ vzorek krve. Teprve když se ukáže, že právě tebe nemocný potřebuje, daruješ svou kostní dřeň. Stovky lidí čekají na tvé dobro pro každého čtvrtého nemocného se jeho dárce kostní dřeně nenajde. Změň to. Daruj naději. Daruj naději. Daruj naději. Daruj naději. Daruj kostní dřeň. Daruj dobro od kosti. Tohle je podle nás vážnější než volby. A pokud máte dostatečný věk, můžete se do registru zapsat zadarmo. Častokrát jste právě vy jedinou šancí. Sám jsem měl kamarádku, která na podobnou nemoc umřela a pevně doufám, že se na nás teďka z nebe směje, a tohle video nám schvaluje. Já jsem se nechal zapsat při darování krve. Jdete darovat krev a požádáte o zápis do registru dárců kostní dřeně. Já samozřejmě nejsem fanda jehl, nepotřebuju do sebe nic bodat. A je to samozřejmě nekomfortní, ale bez toho to nejde. Já pro vás teď mám sedm výhod, proč byste měli jí darovat krev. Každý z nás potřebuje za svůj život průměrně pětkrát krevní transfúzy a čtrnáctkrát lék vyrobený z krve. Dárců přitom ubývá. Část nechodí darovat do státní, ale prodávat do komerční sféry. Asi jako dárci semene. Medaily profesora Jánského dostanete po určitém počtu odběrů. Já mám nyní stříbrnou za 20 a více. Čímž se jako nechci chlubit. A vlastně se tím chlubit chci. Jenom vědět, kde ji mám. Základaně z příjmu si snížíte o 3000 korun za každý odběr krve. Já jsem taky škudlil, tohle se hodí. Tolik peněz najdete snad jenom, když založíte stranu s Tomiem Okamurou. Někde to jsou vitamíny, jinde finanční odměny. To záleží na konkrétní zdravotní pojišťovně. Jemnou slabost po odběru však můžete pocitit všichni. Ano, krev vám pochopitelně vyšetří zdarma, takže můžete odhalit případné problémy, nebo si jen odnesete příjemné ujištění, že jste zdraví jako řetka. Teda řípa. Odběry jsou dopolední záležitost, takže dostanete sváču. Já chodím do vojenské nemocnice ve Střešovicích a místní párečky jsou super. Podle zákonníků práce má dárce nárok na pracovní volnost náhradou mzdy v den odběru, což znamená, že v 8 můžete být hotovi a máte jednodenní dovolenou. No proto také tolik lidí chodí darovat krev v prosinci, aby si stihli zařídit Vánoce. Ale to je neuvřitelné, to jsme ani nečekali takovéto rychlé reakce. Z režie jsme dostali zprávu, že už první dárci jsou na místě. Politický komentátor, Milan Rokitka skolaboval při odběru krve. Tak to je smutná zpráva. Je potřeba dodat, že nesmíte dorazit vylitý a konev po mistrovství světa zalívání petunii. Pro dnešek je to vše. Více o dárcovství krve zjistíte na webu prodarce.cz, více o kostní dření na kostní dřeň.cz. Tak nám udělejte radost. Pěšte darovat krev, zapište se do registru a samozřejmě lajkujte a sdílejte tohle video, protože potřebujeme i vaši sociální bublinu. Ne, vaši ne, moment. to stačilo posledně. Děkujem.